No, mícháte to vy, pane poslanče Ferjenčíku, pane předsedo Kalousku, panu poslanci Ferjenčíkovi to odpouštím, on ještě má před sebou léta studií odborných. A druhá věc, paní ministryně, ve vší úctě, a není to poprvé dneska, já vám řeknu, jaký je jeden takový rozdíl mezi Poslaneckou sněmovnou a osobně některými členy vlády. Pana Mikuláše Ferjenčíka, který se věnuje politické práci 10 let, do Poslanecké sněmovny zvolili lidi pro jeho kvality. Vás do Poslaneckou sněmovnu jste neprošla, do vaší pozice ministryně si vás vybral pan premiér Andrej Babiš. Byla to jeho volba. Takže já bych si vyprosil, abyste zde poslance nebo senátory schazovala nějakou úrovni jejich vzdělání či znalostmi. Lidé si evidentně zde zvolených poslanců váží z různých důvodů, proto je sem zvolili. Vy jste byla do té vlády vybrána na základě kvalit, které tedy vyhodnocuje pan premiér Babiš. Já bych vás chtěl poprosit, abyste se chovala slušně k poslancům. Děkuji.